parar e tocar se cuidar. Olha, quem conta quantas podem na roda? Olha, ó. Eu tava vendo isso, viu? Красность самурея туда. Вот там где-то верхние родички висят. Ne, já bych řekl tak 500 a něco, ale hlavně bacha. Píšou, že jsem chodí vždycky na Silvestra Rokycanský, že to tady psal, to bylo šepčí na těch kamerů. Ano, tak. Na vrcholu, to je jasný, to je horší bylo do vrcholu, ano? Teď už půjdeme jenom kopce. To jsme... no, jo, ale já myslím, že jsme na Křivy Krásou. Krásou, ano, výhledy, no, překrásný výhledem. Myslím, že to už Krásou. A? Nadchvěná z daleké výhledy. Pokoukáme se. Zakladám. No. Hotovo. Tak. Jarka, Jarka, kde víš co, ale tak já ji zase barvím, zase zase mi zkořál jinak. Máš tu ceduli, Pepčo, kam až byla ta povodeň, jo, kontin. Jsem nejedla jazyk, no. Když jsi to byla jazyk?
jsou ty vantroky, kudy je vlastně ta voda. A dělají to, jo, tak se to vyklad. Je to zajímavé. Jo, jo.